tam vzadu to je. Bylo rozbije tady vitrinu, tak dneska je dost. Thank you.
to odepnul. Já jsem na tom odpisku. Teďka tě odpisku. Já na tom odpisku. Takže tohle to je radia vlastně. Thank you.
byste měl kupovat mačenky, jenom který jezdí na kolešti, tak byste měl pět. No právě. To ne. Grámu je 220 mačenků různých. Nevím. Tak na se dá. Kdyby to nebaví, tak aby to na výstavu a na to se přijdu, že se budeme. Mašinky, to je moje výstavu. Tam, tam jsou obrázky, ceny. Je tam 560 megadát, takže bych řekl, že tam je asi 60 megadát. A 30 položení, který pustí samozřejmě nemá. Plyni, plyni to všichni. Já až tam se vám vyrazím, tak vám přijdu tu kazetu. Já tam jste jenom část kazety, jo. To je zatím celý zájezd. To tady ty takové autobusáře, takže mám netočený zájem, celý zájem, ale ten kus si vám z toho pustí. To má má tu kolej. Tak je tam, Ma si incara!